V sobotu 19. září odstartoval v Hlinsku první ročník Ultra Trailu SAR Challenge, kterého se účastnilo 77 běžců z celé České republiky. Počasí závodníkům přálo a k výběru byly tři trasy. Hlavní závod měřil 64 km a odstartoval v 9 hodin. Na jeho start se postavilo celkem 30 vytrvalců. Trasa vedla přes nejvýznamnější vrcholy Žďárských vrchů a nabídla závodníkům rozličný terén od lesních asfaltek, polních a lesních cest až po ostré kamenité výběhy na 9 skal, Malinskou skálu nebo 4 palice. Další dvě trasy o vzdálenosti 39 a 21 km startovaly s hodinovými rozestupy v 10 a v 11 hodin. Na jejich start se postavilo 19 a 28 běžců. Po celé trase byly umístěné kontroly, kterými běžci museli proběhnout a registrovat se na nich. Tyto kontrolní body sloužily jako doklad toho, že si závodník nikde trasu neskrátil. Hlavní trať nejrychleji zdolal za 6 hodin, 11 minut a 44 vteřin Ivan Schmid ze Ski Alp veterán týmu Jičín a tím ovládl i kategorii muži nad 50 let. První do cíle sice doběhl Zdeněk Koblic v čase 5:59:50. Ten však nešťastně zabloudil, neproběhl jednou z kontrol a ač naběhal ještě o 7 km více, obdržel 15-minutovou penalizaci a přesunul se na celkové druhé místo. Toto zklamání zajisté zmírnil fakt, že i přes penalizaci s přehledem ovládl svou kategorii muži 36 až 49 let. Třetí v cíli a první v kategorii muži do 35 let byl Petr Šafr s časem 6:17:41. První ženou v cíli byla Jana Riantová s časem 7 hodin a 5 minut. Svým výkonem si pojistila i první místo v kategorii ženy do 35 let. Druhou ženou v cíli a současně první ženou v kategorii ženy 36 až 49 byla Gabriela Sůvová-Lehká, česká reprezentantka a olympionička z let 92 a 94 v biatlonu. Kategorie ženy nad 50 let obsazena nebyla. Na střední trati doběhl mezi muži jako první Miloš Kratochvíl z Hvězdy SKP Pardubice v čase 3:30:28. Mezi ženami si pro zlato doběhla Tereza Procházková s časem 3:46:15. Na nejkratší distanci mezi muži zvítězil Ondřej Kavka v čase 1 hodina a 40 minut. Mezi ženami byla nejrychlejší hlinecká běžkyně Jana Klinecká z MK Hlinsko s časem 1:52:31. Z hlineckých běžců se na stupních vítězů na trase 21 km umístil Petr Doležal, druhé místo muži do 35 let. Jaroslav Havlík, druhé místo muži 36 až 49, Jiří Fidler, první místo nad 50 let a Jiří Dušánek, druhé místo nad 50 let. Na trase o délce 39 km se na třetím místě nad 50 let umístil Jan Hanousek. Bez ohledu na umístění a zvolenou trasu byl každý, kdo doběhl do cíle, vítěz a zaslouženě obdržel z rukou organizátorů účastnickou medaili.